Tady to je spíš než pádlování, je to odpichování. To je to řeči. Tady jsou taky kameny.
10H2NB. Tak je to správně. Thank you.
že jedu tam. Do těch stromů. Cože? Už nebudeme se mi to zdá. No, tak já pryč. Bůh s námi. No hlavně s tebou. S tebou, ano. Bylo asi tak 300 metrů, několik stromů, několik křoví, samej hmyz, mám toho plnou loď, takže jsem to musel vzdát a vrátit se zase na tohle moře. To se dá dělat. Thank you.
Mm-hmm.